Na jaře roku 1989 se Bohumil Hrabal vypravil do Spojených států. Tu jeho cestu zorganizovala slečna April Gifford, studentka bohemistiky ze Stanfordovy univerzity, aby s Hrabalovým dílem seznámila dorůstající generaci mladých Američanů. Spisovatele na jeho cestě po amerických univerzitách doprovázela jeho překladatelka Susana Rotová. Na své cestě Bohumil Hrabal přijel také do Chicaga, kde strávil několik týdnů a kde v kruhu českých emigrantů oslavil své 75. Osud tomu chtěl, že právě v té době si jeden z účastníků těch narozenin pořídil moderní videokameru a natočil s panem Hrabalem několik hodin živého amatérského záznamu. Vymyslela, že jo? No, si to vysnila. A krásně, tedy ona byla jako bohemista, byla na nějakém kurze bohemistů v Praze. No a najednou se zjevila s ruksakem na zádech u Zlatého tygra. No prostě hlásila se ke mně a takovou tou krásnou lámanou češtinou, velice úspornou, nás jako tam bavila dokonce i celou hospodu, takže ona přišla a byla, já říkám, jste mokrá, sundejte si ten ruksáček, tady se pověste, ať se vám usuší. A ona říkala, usuší, usuší. A já jsem mokrá, protože pane Hrabale, venku prší, jak říkají Češi, toto tam zase chčíje. Takovouhle češtinou tam obveselovala, takže byla miláčkem, no. Já jsem doufal, že to všechno nejdřív, jako, že je to takový její sen, pak to začínalo nabývat reality a nakonec totální oficiální pozvání, jo. Takže jsme tady v té Americe. Napřed bychom rádi poděkovali paní nebo slečně April Gifford, což je slečna studentka ze Stanfordské univerzity, která si to vymyslela, aby pan Hrabal udělal velikou cestu. A protože když dostal Sajfer Nobelovu cenu, tak Američani o něm nic nevěděli, tak si řekla, takový člověk jako pan Hrabal by měl se do Ameriky poznat a Američani se s ním seznámí. A tak je tady a cestuje po různých univerzitách a ukazuje, přednáší a podobně. A tak dneska vůbec se neuvěřitelné stalo skutkem a my ho tady vždycky máme. Pan Hrabal vlastně tady skatalyzoval takovou věc, že my se všichni neznáme a nikdo, nebo řada z nás ani nezná, nejsme, nepatříme ani žádným organizacím, ani žádným náboženstvím jiným, které by se vyučovali vzájemně a tak to je právě takový hezký. A tak máme tady film, který natočil kdysi Ivan Passer a poněvadž je strašně málo těch kopií, tak jsme v Americe jenom jedna. A tahle pochází z Muzea moderního umění z archivu z New York. Jak to vzniklo, ten film? Já myslím, že to bylo tak v roce 64, kdy ke mně přišel Jarmil Jireš a řekl, že mladá filmová skupina vidí v těch mých povídkách, co hanou téměř filmových nápadů. A že by byli rádi a že se dohodli, že prostě každý natočí povídku. No a byli to tito lidé. Jiří, Menzel, Jera, Chytilová, Ewald, Schorn, Jarmil, Jireš, Passer,
Jan Němec a Herc. A Herc. A tak se stalo, že jsme prostě ve filmové skupině vypracovali takový scénář, každý si vzal podle svého tu povídku. Jirka Menzel si vzal Smrt pana Waltisbergera, Jira Chytilová si vzala ten film o Boudníkovi. Automacvět. Jirka Němec si vzal Podvodnící, ten příběh z nemocnice. No a prostě tak každý podle svého natočil filmovou povídku, tu odpovídající metráž, dali to dohromady. Ale se mi tam Paser z toho vypadl a Juraj Herz, že by se tam jako nevešli, tak to potom bylo promítáno jaksi mimo, vždycky před nějakým filmem. No a nazvalo se to Perličky na dně, mám ten dojem, ano. No, no, tak to bylo v tom roce asi 65. No, ta mladá skupina té nové české vlny tak vstoupila do filmového života, do filmového povědomí. No a pak už ten další rok už s jedním Menzelem, že tu povídku, tu novelu Ostrosledované vlaky, jo, Věra Chytilová, ta natočila se mi dá Pítel, Blech a Strop a Sedmý krásky a tak dále. Každý šel teda svojí cestou, no a tak jako vlastně začala ta česká vlna těmi povídkami, tak je to na tom vidět, je to určitě, ale je v tom taková ta jistá lirická něžnost obyčejných lidí. V tomto filmu se vlastně téměř nic nedělal, umřel tam je nakonec člověk. Ten, který se bojí na ten fotbal, povíce je to pochopitelně výraznější, a tady myslím, že dostatek je to vlastně obyčejná hospoda. No a tenkrát začala ta móda natáčet filmy s naturčíky, takzvanými, tačili s lidmi, kteří potkáte na ulici, takže po podívu v tomto filmu hrajou všichni lidé, není tam žádný profesionál. To jsou lidé, kteří byli požádáni, jestli by chtěli si natočit, zahrát ve filmu, tak všichni jsou tam, včetně i mě. No. Do nejbližší k mi literární předloze jsou jistě ty vlaky, ostrosledované vlaky, protože tam jsem vypovídal něco, co jsem skutečně já zažil, myslím v té novele, nebo v tom romanetu, nebo v té velké povídce. Takže já jsem byl ten výpravčí za toho protektorátu, já jsem byl ten, který byl na té lokomotivě, čili já vždycky rád píšu o tom, co vím a co jsem na svém těle prožil skutečně. To, jak jsem to zpracoval, to je potom otázka už jako bych řekl prostě jisté metamorfózy, jisté asociativní činnosti, ale tak, jak jsme s panem Menzelem vypracovali a pracovali na literárním scénáři, tak já mohu říct, že ten Menzel velice dobře vycítil, nedávno mladý, byl asi 24 let, vycítil velice tu podstatu, no a jak ti tam, napsal mi ten Boďák, který vytáhl z toho mého textu, já jsem napsal povídku, dal jsem ji panu Menzelovi, pan Menzel do toho udělal vsuvky, jak říkám, jak Roy Lichtenstein vždycky takový, jo, takhle tam pěkně udělal takový oblouček a tam napsal, co by tam mělo být, jo. Zase jsem to obsal, zase jsem mu to dal, chodili jsme po lese, diskutovali jsme o tom, upřesňovali jsme, jak si to, aby to, co je literární text, aby přešlo do diváckého oka. A tento posun je kvalitativní, je to proměna. To už nikdy nedělali jsme ilustraci textu, ale my jsme chtěli udělat dobrý film. No, nakonec ta poslední verze dopadla tak, že jsem ji odnesl prostě budoucím skupiny panu Pikarovi. Ten chtěl jsem jít pejč, a říkal, já si tě 50 stránek sečtu a ty musíš tady u mě sedět. Tak jsem u něj seděl, když dočetl poslední stránku, dal na to ruku a už s tím nebudete dělat vůbec nic, to dostane tady. Je to dokonalé. Tak jsme převedli teda text na film, udělali jsme kvalitativní proměnu,
zátku, prostě běžící pásek, který pro oko. No a ten film podle mě měl úspěch, měl i úspěch v tom, že jsme vybrali spíš tak jako na Turčíky, jo. I ten Václav Necka, který hraje toho Miloše Hrmu, tak to byl jaksi tenkrát prostě jazzový zpěvák, který nikdy ve filmu nehrál. A vlastně tu úlohu toho nesmělého výpravčího, to, který trpí tou ejakulací, Prekop sehrál skvostně, dokonce jako by to bylo vlastně identická postava, která se stotožňuje s tím, identická postava mezi tím, co je postavou na filmu a co je postavou v literárním textu. I když je hezky, když jsme potom s tím jsme jezdili, bylo takové jako pražský léto, nebo takové nějaké, prostě po takových po městech, po těch krajích jsme jezdili s tím, s těmito postesodovanými vlaky. No, Václav Necka mýval tam hodně ctitelek, pač ho znali nejen z toho filmu, ale jako jazzový zpěváka. Takže ale Václav Necka se vždycky děvčatům bránil, ale ve skutečnosti takové, jako jsem na tom filmu, jako živej Vašek Necka, nejsem. Já jsem docela, podívejte se na mě, jo. No, tak. Ten film dostal nejen velkou cenu v Mannheimu, ale i potom skončil, že Gregory Peck tady někde tam na Polseží, kam pojedu, vedl pana Menzla a předali mu Oscara. Hezky bylo, když už jsme u toho, když jsme dostali velkou cenu Mannheimu, tam v Mannheimu se vždycky převádí prvotina, jo? Tak on tam Menzl převedl tu prvotinu, no a dostali jsme za to velkou cenu Mannheimu, no tak jsme z toho pochopitelně měli radu, dokonce i Jirka, který nepije, tak pil trochu šampaňskýho, no a ráno, když jsme se probudili, tak tam seděla mladá dáma, měla magnetofon a vlastně ptala se nás česky, jestli jsme spokojeni, že jsme dostali tu cenu, jestli to má. Pod tím dojmem protiřel v oči, ještě všechno bylo v posteli, pak nás zastihla v posteli, jo. No a pane Hrabal, na co se těšíte ještě? A další film, já pán, ne, až budeme doma, že půjdu na, k Zlatému Tigerovi na Plzeňský. No, a ona mi říkala, a zase mi to strčila, no a vy tak rád Plzeňský, je to opravdu tak dobrý? No já bez do toho pojám, je. A co byste teda o něm řekl, jako spisovatel? Já bych o něm řekl takto. Co je pro dobrýho komunistu Moskva? To, co je pro dobrýho katolíka film, pro dobrýho pijáka piva je prostě. Ale mýlil by se každý, že nejlepší pivo je v Plzni, nejlepší pivo je u Pinkasu, jako načel ze spoda, právě to je, no. My jsme byli už doma a těšili jsme se z toho úspěchu, a jsme dostali provolání vlastně policie, jo. No. No, no, stop, prýve, teďka budete slyšet, co já si vám. Tak, jste to, hek, tak co do vašeho chlastu trháte naší parta, jo? A pošlete, jo. No, já jsem chtěl tady udělat reklamu, a komu? A pán mnou vrtají. No, nikdy nedal na to, to nikdy, no. Takže ono, jak vidíte, dá se doma. Tak musí čet mít štěstí, no. Potkáte se taky s Formanem? Myslíte? Ne, nějaký. A když natáčel v Praze, prostě Amalia, jo, tak tenkrát zrovna tak jako Jazz Petitů, ty sakci jazzový vyšel, ten anglický král, pak on si ho přečetl. No a vyslovil psání, že by rád ten film prostě vzal tu literární předlohu, že by to zfilmoval. No ale vyslovil tak jako takový psání, když hovořil s těmi lidmi, kteří rozhodují, jo, že by pod tou podmínkou, že ten film by se natáčel v Praze. No, protože tenkrát ještě nebyla ani perestrojka, ani vlastnošť, tak prostě úhady neodpověděli. No, takže Forman se věnoval
prostě jiným a tak dále. Jo. A je možné, že se to vstane v budoucnosti? Ne. My jsme to, já jsem to vzal český filmový režisér, který se jmenuje Kachyňa. Kachyňa má dojem, že by to mohl natočit. No. Já totiž i mě pracuji vždycky s Menclem na těch scénářích. Jo. To se tomu můžu věnovat, takže jak mám vztah k filmu těch dětských let a to by tak ty dětské leta nevadily, to je ten Chaplin, Lupin Vané a tak dále. A hrdy, ale od těch, kdy už jsem začínal jako i uvažovat, jak se ten film dělá, jak je ta struktura filmu, tak jako v těch 30 letech jsem udělal takový kurz, takový jako z pilnosti, jo? Takový, která se píše scéna. No, tam jsem se vlastně naučil tu strukturu, prostě, jak je to těch 8 dílů a tak dále, kde je to a tak dále. Co všechno je teorie, která snadno, ale chce se udělat dobrý film. No, tak jsme s Menclem spolupracovali na těch, jak na těch vlacích až na těch skvíváncích a na niti, které jsou v sejku. No, ty postřížiny s paní Vašárivou, který doufám a myslím, že by si zasloužili to samé, co se teď těm postřížinám stalo v Paříži, totiž, že Menzel je tam jel a prostě byl na slavnostní premiéře a myslím, že nebýt nějak, ale prostě mi se ten film líbí a mám dojem, že i bude jak pro Francouze, tak i tady. Jo. To by bylo. Je to pohádka, je to taková, jako bychom řekli, kdybychom to chtěli přiblížit, je to točený tak, jak to uměl a pan Menzel má taky rád, prostě pan Weiler, ten se nateče prázdnými zimy jako a tak dále, jo. Prostě taková, jako, vylehčený žánr, který zdánlivě jakoby směřoval k pobavení a co je i dobrý kýč, jo? Tak jak netopí, nebo tak jako je veselá vdova, mm-hmm. A tak jako je možná i Madame Butterfly, jo? To je ten vylehčený, kde se lidi pobaví, anebo i lehce zasluze, jo? Taková pohádka o starý Vladek, časek či o pivovaru, jo. O dámě, která neustále jí, která je krásná, je štíhlá a pořád pije pivo a co všecko z toho je, no je to, no je taková, no ty kosti, no to všecko takový. To je na moji matku a na život pivovat, no. Je tam víc hryky než čehokoliv jiného, no. A lidem, aspoň u nás, to tak jako se navštívá asi 3-4 miliony lidí a no, do Kosova, kde se to jde, no. Doufám, že to zabloudí i do Spojených států a že to tady... Ne, to je kmání, to že prostě ty postřežiny, že jsou u ledu... Ne, ty Grant, skvivánci, na nití, ty jsou jako skvivánci, aby nenarušili morálku. Jak daleko od reality takový je to v těch postřežinách, to Nymburka? Dobře, my jsme to chtěli označit. Já vás považuji za rovnocenný vysokoškolákům. Je to literatura, to je autobiografický mýtus, se tomu týká. Autobiografický mýtus, jak víte, je už dávno a dávno. Jo, dokonce i autobiografický mýtus napsala i paní Sappho a Alkaios. Autobiografický mýtus napsal i paní Dante, zatáhl do toho i Beatrici, ano, která ho provází vyšší kategoriemi, jak ten souborské komedii. Autobiografický mýtus je i Laura, je, kterou zbožní Petrárka a církev, která, ač Laura byla daná žena, tak neměla nic proti tomu, dokonce proti klerikovi, on byl klerikus, jo. Neměla nic proti tomu, takže vlastně několik staletí a až po dneška je nevěra ženy z jistého úhlu pohledu, může se jevit jako ušlechtilost. No, ale to byl referický mýtus, je určitě utrpení mladého Wertera. No, když jsme tak jako takhle jako šli, tak vlastně polovička mých věcí je autobiografický mýtus. Mně, to je ostře sledované vlaky, kdo byl výpravčím? Já. Jo.
autobiografický mýtus mé matky je postižený, no, ta dáma, co tam hraje, Astrid Pepin a tak dále, čiliářsky. No, prostě pro mě měrou věcí je skutečnost, z ní jako vycházím, dodávám jí jistý tón, nebo jisté střihy, nebo jisté kombinace, nebo ozvlášťňuji, ale vždycky skutečný děj ozvlášťňuji jistou mystifikací, musíte tam vníst nějaký prvek ozvlášťňující, a nad tím, že ozvlášťníte tu skutečnost, tak tím ji nepochvete, ale naopak zesílíte ji. Takže i, jak víte, surrealisté jsou surrealisté. Tu realitu povýšili sír, udělali ji vyšší. A Picassovy věci jsou kubistické, nebo pro ty fáze, v které se ocitl, když maloval, ale kdo jako má smysl pro realitu, tak je tam víc reality než v té skutečnosti. Je to realita, ale deformovaná vzhledem k tomu, a Picasso to říká, doufe, já používám lži, abych vyjádřil pravdu, aby ta moje výpověď byla silnější, čili já ji deformuji. No a na to je i mystifikace, čili musíte to maličko, aby to dostalo něco, takový tón, no je, někdy je to tragický, tragický podtext, čili je to něco, co je groteska. No. My jsme se dívali na Zlaté opojení, jo, já tady jsem to viděl tolikrát, tak už se vůbec nesměju. Čili má to hluboký melancholický podtext a je mi spíš jako pláčí, jo? Jako ty George, jo, když a tak dále. No. Čili s tím psaním je to náramně jednoduchý. Je to, čím chcete upoutat na sebe pozornost ve společnosti, anebo ti lidé, kteří jsou ve společnosti, jsou v hospodě, tak vždycky upoutá pozornost ten, kdo to lepší dobře říct. Kdo lepší dobře říct to, čeho se účastnili všichni, kteří tam se dějí, ale dovede to vyprávět jen jeden, protože má styl. A dovede teda použít zkratu, aby vyjádřil, nebo aby oživil, nebo aby do obrazu ještě sytějších a sytějších předvedl, do obrazu někdy protikladných, takže vzniká jaksi konfrontáž, takový skotský postřih, kdy jsme řekli, jeden proud je teplej proud. Smíchu a studený proud, to je skotský postřih, ta rytmizace těchto dvou kategorií, takže tím uvádí vyprávěč ve vytržení nejen sebe, ale i ty, kteří jej poslouchají. A to je podstata pražské ironie. Ja? Stavět proti sobě teda pláč a smích. Ja? Tak jako to má Karel Hynek Mácha, tak to můžeme udělat i s prozou. Takže já bych řekl, i Haškova proza má tento rytmus, ja? že je vám obrovský k smíchu z těch detailů. Myslím, mám na mysli Švejka, jo? Kdy vypráví ty příhody, jo? Ten seriál těch příhodů, ale to, co říká Švejk, je vždycky strašlivě k smíchu, jo? Ale to, v čem tento hovor se pohybuje, je velice tragický. Je to počátek války a válka potom jako taková, která je vždycky hrozná, jenomže pro Švejka hrozná není, ten je všude doma. Jo? Protože to pražský dítě, pražský Irl, ten nebere válku vůbec vážně, pač ten, i když je v Haliči, nebo i když je na frontě, nebo projíždí vlakem z Bekeščáby někam na tu frontu dole, tak je vlastně pořád doma jakoby v hospodě. On to nebere vůbec, prostě jako kdyby seděl u palivce a pil jedno pivo za druhým. No, tak to je ten učitel, a to je ten učitel toho smíchu i toho pláče, je to učitel ty grotesky, absurdnosti, dokonce v jistém smyslu i toho, čemu on je předchůdce i dadaistů, to je všech těch her, které dneska i nazýváme happening, tak to všechno uměl Jaroslav Hašek nejen v textu, ale i ve svém životě, takže je vždycky důležitý taky to, co žijete. To první je vždycky život, ať si nešlápne tam na tu kasetu, jo, bylo by to škodné. Důležitý je to, co žijete, vy se svým životem musíte taky hrát, jste jim, ale musíte umět předvádět, jo. Z
spisovatel, tak jako byl Hašek, tak se uměl převádět, ten uměl sám ze sebe rád nejen divadel, nejen biograf, nejen ten happening, ale všechny ty možné roviny, které se vyskytují jen v literatuře, tak Hašek je žil a dovedl donutit společnost, aby to žila s ním. My patříme, a já teda teď jsem tady takový jako takový sypánek už, ale já jsem byl neskonalý herec už od dětství v životě a s životem, ja? Nebo v těch letech nebo 40, 50, tak neustále jsme prostě v těch hospodách hráli jakoby takový divadlo, ja? A takový happeningy, které někdy končovaly třeba i špatně, ale dovedli jsme využít toho, co je v nás, že napřed to zahrát v životě a pak to použít v literatuře, ja? Čili v tom životě je to, že to je lidský, že to je ukostřený směrem člověku, že to je ukostřený směrem k zemi, že to je proti abstrakci, protože život má rád abstrakci, ale jen tak jenom chvilinku, abyste se vyznali, abyste dali dohromady rezumé teda, jo, a pokračovali dál, protože ten život pro mě a pro mýho Haška a pro pana Serina a pro ty, který já mám rád, je vždycky měrou věcí a teprve z toho života, ze svého života, ze života těch ostatních, jo, vytvářím si jisté takové estetické, nebo říká se tomu estetika jako taková. Čiže teprve, a teď ještě je umět převyprávět to, co jsem zažil já a to, co zažili ti druzí, umět to převyprávět. A taky něco potom, je to takové to místo, kde bychom mohli říct, že vzniká, a všechno to je lidové, tak je vždycky teda pochopitelně anonymní. Anonymní jsou nejen písně, neznáte téměř, znáte jenom lokality, kde vznikly lidové písně, které mají takovou hloubku, že i básnící, jako je Halas, se je marně snaží napodobit, a když, tak dosáhnou ty vznešenosti, tak, jako je lidová píseň. Lidové je i výtvarné umění. A pozor, a lidová je anekdota. Anekdota, která nikdy nemá autora. A všem pracuje na anekdotě jakoby kolektivní množina, to je množina, která pracuje s povědomím té doby, který ten, kdo anekdotu první vypráví, jak se k němu dostala, nevíme, ale my víme, že něco existuje takové jako duch dějin, nebo duch přítomnosti, duch doby, jo. Že vlastně anekdoty mají obrovské, anekdotách se zračí nejen život individuál, ale život naší společnosti. Takže tam jsou politické anekdoty, vždycky zračí i politickou situaci, pochopitelně. Jo. Takže dá se říct, tak jako třeba židovské anekdoty vymysleli na sebe Židé, tak my i víme, když se ptáme u straníků, tak ty protistranické anekdoty vymysleli na vysokých stranických školách komunisté sami. Pač to má svůj zákonník, pač anekdota musí mít přesnost. Jo? To je nejen ten text, který se říká, protože ona musí mít na text a podtext. A to má ku podivu jen, jsou to ta místa, na kterých pracuje ta kolektivní množina, jo? Kde prostě to vzniká tak jakoby samo sebou. No a to je to, zase se vrátíme k tomu mýmu, k těm pobytům v hospodách, jo. To víte, že já rád, no už mě bylo, nevím, ty nohy mě vedou, ale hrozně rád pivo, protože ta jistá rozjasnost vám rozvazuje jazyk a rozvazuje i tím druhým a vzniká takové jako taková básnická situace před psaním, jo. Prostě takový pábení, jo. Že, tomu říkáte pábení? Říkáte, no taky, jo. Že říkáte věci, když ráno potom se probudíte, tak s úděsem se chodíte vyptávat na to, co jste kde jako vykesal. A jestli budete s genomem, nebo nebudete s genomem, jestli vás zavřou, nebo... Ale u nás jako v hospodách se zpravidla nezavírá. K Varousům, když přicházeli tam bartolomějský členové bezpečnosti, že jo, prostě ty civilisté, kteří mají právo, a tak ty aspoň byli vždycky slušný, když tam vešli, tak ohlásili těm, kteří tam seděli,
Já jdu jenom na pivo. tak si dá pivo, jo. Na to je zase ta pleská ironie, že to by neměli, ale akorát znám jeden případ, a to se nedalo. U Pinkasu byl začen jistý advokát, který dělal taky výpravčího jako já. Říkal něco velice ošklivého o panu prezidentovi, jo. A prostě, poněvadž tam byli čtyři kriminalisté, tak nezbývalo nic, jeden se bál před druhým, takže museli to, co říkal, museli napovídat do toho, a takže dostal půl druhého roku. No ale co může českému člověkovi vadit, no, za půl druhého roku zase přišel, no. No a pokračoval u těch Pinkasů dál, jo. Na to, co se děje, když jste tady Češi, tak vám, vy tady nevíte, alebo jen výjimečně, paní Salcia Lanzmann dala dohromady několik knih židovských vtipů, které jsou od nás, z Haliče, ovšem ze starého Rakouska. Tak jedna taková hezká anekdota byla k tomuhle tomu, jo, že co jsem viděl, tak byl začen, nebo co vím v povědomí, tak byl v pražské hospodě začen jednou jeden člověk, že něco ošklivýho řekl. Tak v Haliči prostě jistý, Doršmít, jo, Šlojme, no. V hospodě prohlásil, že císař František Josef mu může vlízt do prdele, jo. No, byl žalován pro kriminalize majestátis, jo, stanul soudem v Lembergu, což je dovově, dostal půl druhého roku. No tak dostal půl druhého roku, no a teď ti novináři, co tam byli přítomní, říkali, no, kdo to, kdo podá zprávu do novin, no, nebo tam maličký žení, říkal, to nechte na mě, zaplatíte mi rundu koňaku, já to napíšu. A čili v Lembergu Zeitungu druhý den se objevila tato zpráva, jo. Doršmit jako Šlojme byl odsouzen k půlému roku těžkého žaláfe za to, že podával znepokojující pověsti o pobytu jeho vrčenstva císaře Františka Josefa II. Takže vidíte, že i na, že i z ty věci se můžou, ale zase se vrátíme k tomu, k té hospodě a k tomu, jak vzniká zákonem odrazu, aspoň teda pro mě, jo. A myslím, že i pro pana Poláčka taky, jo, je mistr taky prostě tyhle ty hovorové prozy a to je dobře povýšit literaturu směřující jakoby teda k anekdotě, jo. No, takže tím, no, že se vrátíme k tomu životu, no musíte všechno napřed žít a prožít, aspoň podle mě, a pak, když jsem já v těch jistých věcech ztroskotal, no tak musíte můj hrdina mě ztroskotat taky. A když jsem byl hrdinou, no tak můj hrdina musí být taky, já nechci říkat víc, než čeho jsem schopen sám. Něco jiného je estetika, co z toho udělat, jak zacílit ten text, aby směřoval k pobavení. Jo? Jo? To je podle mě, každá dobrá literatura vede i k pobavení. Když je to pobavení ducha, anebo k pobavení duše. Mám dojem, že i literatura, která je když si čtete třeba na Sestup Orfeu, jo? Tak v jistém smyslu je to velké napětí a pobavení i ducha. Čili tak, to nějak tomu mají. Čili dobíráte se i tím humorem, nebo tou tragedií se dobíráte k podstatám. A to je, myslím, velice důležité, proto i Hašek, i třeba já směřujeme k tomu, čemu se říká aletea, to odkrývání, jo, prostě dobírání se lehké podstaty toho života. To si můžete, až teďka budete číst tými dvě knihy, které tady vyjdou, nebo oni u nás ví, ale když vy je vlastně máte, co já vypravuju. Hlučná samota vyšla, Anglický král taky, no tak to jsou dvě takové protikladné knihy, no, zdánlivě moje, ale v nich vidíte, že já ten text, jo, ten proud, jak jsem se to naučil u Jacksona Pollocka, ten proud třeba v tom obsluhovat Anglického krále, tak se hrne a najednou se tam objeví prostě ta víze toho dítěte, ten, který to prohrál vlastně všecko, který byl kdysi zámožný a teprve nalezl klid až na těch horách, kde čistí silnici,
která mu zarůstá, buď to plevelí, nebo v zimě zasypaná sněhem, a on tam sám v té samotě nachází sebe sama, no, tak jak to nacházejí ti všichni svatí, anebo ti filozofové, prostě přitakají tomu, že život je odstrčil a zatlačil ho až do té samoty. Čili to, současně se do toho i promítám já, no a tam jsou dvě takové velké ty vize. Ta první je, jak jim tam vykládá v hospodě, tam, kdyby umyslel, že by chtěl být na tom pochován, na tom hobitově, který je ještě na kopci, a vidí sám sebe, jak jistý čas, kdy nastane to tlení, to je ten rozpad, jak ta rakev se prolomí a prostě jedna půlka jeho jde těma potokama a říčkama do Dunaje a ta druhá přes ty potoky se dostane do Vltavy a dostane se přes Labe až do toho Černého moře. No tak to je taková, pardon, do Severního moře. No tak to jsou takové ty vrcholky, bych řekl, toho textu, no a konec je ten, když on si takhle prostě očistí to zrcadlo, nakonec ty poslední stránce, dívá se sám na sebe a jistí ve svých očích, že vlastně přestože život velice dramatický, někdy i nečestně, jo, přesto jeho život měl smysl, protože je-li na světě, to neříká on, to říkám i já, je-li Bůh, tak ten má rád vlastně všecky. Jo? Jak, a dokonce i Kristus, jak víte, jeden napravený hříšník je mu milejší než 99 spravedlivých. Jo? Takže k tyhle ty otázce o té moralitě těch hrdin, jak víte, nebo z textu shledáváte, většina mých těch hrdinů jsou tak jako lehce narušení, ale oni nejsou, že vnitřně by byli zlí, oni jsou v podstatě i hrdinové dobří, ovšem ten společenský proces, kterým prochází, je vždycky tak nějak jako umaže, jo? Někdy je i strhne, takže oni, ale vždycky, i když jsou na dně svých sil, jak to říkají pítníci, byti na dně svých sil a hleděti vzhůru. A tak má to každý člověk, jo? Když ocitne v jakýkoliv situaci, tak vždycky má možnost ještě se tak jako očistit a vztyčit se a toho, co se mu stalo, považovat jako za příběh, který dokonce mu dal osud, tak jako Job, jo? Aby se sám našel. Za UNESCO jsem pozván do Moskvy před rokem, tak jsem byl prosinci, teď prosinci to byl rok, no a kromě jiného, no, a tak dále, už jim tam bylo, no vlastně na závěr, já vždycky mám ty jistý morality, jo. Byl tam i Graham Greene, byli jsme pozváni panem Gorbačovem a tak dále, prostě vždycky na vysoký úrovni, jo. Měli jsme v takovým tom briljantovým nebo diamantovým paláci, jsme zaseli pod gigantickým lustrem, ten by sletěl, tak jsme všichni domluvili. To je Stefan, to popera. Já jsem lustry, jo. A co by se to kurva utrhalo? Kritiško, syna. Ano, syna, kdyby přišli o autora. Tak radši se tak jako děkuju. A začínalo Graham Greene, ten pač, ono mu byla zima a už je velice star, tak to velice zkrátil. Řekl toto. Sešli jsme se tady, já děkuju sovětské vládě, že uvolnila náboženské smýšlení svých obyvatel. Já, matrikový katolík, jim děkuju za to, že teď budeme otvírat jeden z nejkrásnějších klášterů, který UNESCO vybudovalo. Jo. Děkuju, že prostě církev pravoslavná může vykonávat svůj rituál a politická místa nebrání občanům, aby prostě mohli a tak dále. Za druhé, jako katastrofa, která se stala v Černobylu, nám je s dostatek ukázkou, abychom si uvědomili, že už není třeba třetí světové válka. Černobyl nám ukázal, jaká by byla. A to byla jenom malinká ukázka. Děkuji vám, že jste mě vyslechli. Jo. Končím. No. Tak
A tam jsme pili, a to je to taky, to, ta perestrojka to udělala, takže tam jsme pili sodovku, jo. No, tak. Pak nás pozval patriarcha, tam do toho kláštera, no je celkem ještě 30 těch, a tam do těch své místnosti, a tam nám naloval gruzínský koňak, jo. Tak ten nás hostil koňakem, jo, protože, no a tak jako jsme tohleto, no. Já když už jsem tam byl, tak jsem, no to je taky hezký, já jsem, v Předbůr jsem viděl nějaká baba šla a krekla si, zasypaný, on je to nádherný, Moskva zasypaná sněhem, to je fantastický, jo, to je vůbec, to je hluboký, to je cokoliv, kamkoliv jdete, jo, a teď jdí tam černým a takhle, a hlavně ten náboženský život, no. No tak si klekla, no tam šel ten, no, kněz, jo. Poženal a podíval kříž, no, pak já jsem se ho poptal, jestli, no, tak jsem si taky klech, jo, políbil jsem kříž a on mě dal ten velikej kříž mačo, jo, ale já, jak jsem mu to říkal, no, tak on už se usmíval, dal mi ten kříž a říkal, můžeš se mnou mluvit česky, pač, já jsem v Prešově vystudoval bohoslovecký seminář. Já potom zase, pan Graham Greene se takhle vystupoval z toho kostela, on byl zima, on byl prokvele, on už jenom taky asi, no, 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 tak jsem tam vyběhl nahoru a takový jsem vlastně jeho paní a já jsem jako, řekl tak jako německy, jsem drmolil, že je, mu děkuju jménem Tenávu z Prahy, jo, že mu děkuju za to všecko, ale zahamzik je šrýbne, on i vhaut i erlebný se, ale i remlým si filmy se vychtyk, jo, a zon. A rečené na Prahy, jo. No. Ta dáma, jo, slyšel jsem, anglicky neumím, ale slyšel jsem, že ona mu říkala, když bych to jsme přeložili, právě přijel spisovatel z východního Německa, z Prahy, jo. Dobrá. No tak jsem se tam potom motal ještě s tím koňakem, jo. Tohle byli Němčiny. No a pan, no a ten patriarcha, prostě to obr, nádherný člověk, jo. Prostě chlap, který by zabil pěstí Boha, jo. V špletech, ale prostě síla, jo. No tak se každý ptal a tohle, a mě se ptal, já měl sebou takovou překladatelku, celý ten pobyt, co jsem tam byl, tak no, na jaký téma jsem hovořil, já jsem říkal na téma Zum ewigen Frieden, ja, to je k věčnému míru, je to knížečka, kterou napsal prostě Immanuel Kant nedaleko Kaliningradu, kdysi Königsbergu a předtím ještě královci, který založil, jsem myslel Otakar II, jo, mám to asi 1255, no. No a na toto téma tak dám. No a teď jsem mu, jako, teď jsem mu řekl, co tam je ta podstata, že vlastně, a to jsem tam tak jako, to bylo hezký, že ta malinká knížečka Zum ewigen Frieden, která je proti jakékoliv agresivní válce, to napsal ten maličký filozof, že by, když se setkávají politici na nejvyšší úrovni, že by měla být takové jako vstupní legitimace, Zum ewigen Frieden, každý, aby ukázal Zum ewigen Frieden a víc, že situace na světě je a taková. No, teď ale s tím, ten jmen se dostali na slovo Immanuel, jestli víme, co to tam. Já jsem řekl, zajisté, Immanuel na český dítě boží. Čili nejen Kant byl dítě boží, ale všichni Immanuele, Emanuele jsou děti boží. No a já jsem se pana patriarchy té pravoslavné církve poptal, jsme děti boží, i ti zlí. A on mám zhubchodí tomu čorovi, no. Obočí, jo, a tak jako to potěžkal, a tak i ti zlí jsou děti boží, jo. On si klepl, mi dělal to. A to jsme, ale to,
No ne, že i, vidíte, jak jsme se dostali od této povídky po obyčejných lidech, jak jsme celými oklíkami přešli přes autobiografické mýty, jo, to vlastně musí vždycky na té důle. Teďka se přesuneme nahoru, oni vám tam udělali dort. No. A tohle je to živio. Já nevím, co bych vám zaspíval já. Co? Já bych vám... Banány je banány, choče kosíty. Šla mamka holesom, chuje kupovat. Nekupila, neviděla, nemá čím je badě. A teď to jde takhle. Takže Rusko zabloudilo až sem, je to podkarpatská. Byl už večer brdy své. Čí si koně stojí u mých vrat, nepropil jsem včera mladost svůj, nepřestal mě včera někdo mít rád, nevrš, nesu trojko opožděná. Kam to odplul život celčký, snad už zejtra nemocniční cela, skonejší je srdce na vědicu. A když pak spisovatel dorazil do svého cíle na Stanfordovu univerzitu, tak ta studentka, kterou pro její jméno pan Hrabal překřtil na Dubenku, tak ta si také vypůjčila videokameru a s režisérem Němcem natočili celou přednášku a čtení ukázek z Hrabalových textů. I would like to welcome everyone to Bechtel International Center. Most especially, I would like to welcome Dr. Susanna Roth from Vienna and Mr. Bohumil Hrabal from Prague, Czechoslovakia. We're very honored to have Dr. Roth and Mr. Hrabal with us here tonight. This is the last stop on a rather long lecture tour, almost 6 weeks in length. We have Professor Michael Heim from UCLA, who will be reading translations of Mr. Hrabal's readings in English. They are his own translations, I believe. That is for Příliš slušná samota, Too Loud a Solitude. Professor Heim will be reading his own translation. And of course, for Obsluhoval jsem anglického krále, he will be reading Paul Wilson's translation. And I understand we also have a selection from Pavitele. So I would like to introduce, first of all, please, Professor Heim from UCLA. Thank you. Thank you, April. I've come tonight to introduce Bohumil Hrabal because I believe that he is one of the finest contemporary writers and deserves to be read more widely in this country. His own countrymen need no persuading, and they're not the only ones. He currently qualifies as a culture hero in many countries in Europe, especially in the countries surrounding Czechoslovakia. Here he is perhaps best known as the author of the novella that provided the foundation for the Oscar-winning film Closely Watched Trains. That novella, translated by Edith Pargeter, is available in English, as is his collection of short stories, The Death of Mr. Baltusberger, in my own translation, and the novel, as April pointed out, the newly translated novel
I Serve the English King, excellently translated by Paul Wilson. This evening, Mr. Hrabal will read to you in Czech, and I will read in English. After the readings, Mr. Hrabal has agreed to answer questions. Before we begin, however, I'd like to, very briefly, I'd like to place him in his own and the general European context, literary context, and perhaps help those of you who are relatively new to Mr. Hrabal's work to appreciate what you'll be hearing. Writers from what has come to be called the other Europe are often characterized by the varied jobs they have done, the implication being that they somehow embody the oxymoronic ideal of the proletarian writer. Mr. Hrabal is not of proletarian background. His father managed a brewery, a good Czech profession, and he came by his stints on the road as an insurance agent and traveling salesman, and on the railroad, and in breweries and steel mills and pulping plants, partly as a result of a good old life and partly because the regime consciously marginalized him. But Mr. Hrabal was always first and foremost a writer. He has been able to publish freely for only 5 years out of his 75. And I should mention that Mr. Hrabal has just celebrated, last month, celebrated his 75th birthday. And now I'd like to call Mr. Hrabal. A já ještě několik. Tady, no takhle, ano. Ještě dvě slova. Tak, aby jsme nesletěli, jo? Dobře. To give you an illustration of what this word pabitela, this word palaver, means, connotes, I've asked Mr. Hrabal to begin with an excerpt from the programmatic story called, the called appropriately enough, pabitela. Já radoval se maličky pan Burgán. Náš chlapec si všecko domyslí. Náš chlapec, když slyší kapkat vodovod, už bere tušku a kreslí si vodopád v Niagafe. Náš chlapec, když se píchne do prstů, se jde zeptat, kolik stojí pohled fetiv lidí. Minimální podněty, maximální následky, dodal pan Burgán a zamrkal očkama. Pane Burgán, že tomu tak rozumíte, povídám. Ale vždyť já jsem z Vršovic, zvolal a podrobal se srpem ve vlasech. Viděli jste od Shakespeara Troiluse a Krescidu? Tak před čtvrt stoletím jsem statoval ve Vinohradském divadle právě v téhle komedii. V pátém obraze potval režisér na Vimsu dvě krásné nahaté sochy. A jednu jsem dělal já, natřený bronzem, a druhou nahatou sochu dělala jedna dívka a tak jsme každý představení leželi nahatý v pátém obraze na slimce bez hnutí, ale v záfli reflektorů. Zhora se na nás koukali kulisáci, hlavně na tu krásnou dívku a potom, když Troiluse a Krescidu stáhli, požádal jsem tu nahatou bronzem natřenou dívku o ruku a ona řekla ano, a tak jsme už spolu čtvrt století. To je ta bronzem natřená socha, povídám. Pan Burgán se usmíval a kýval. Ta, jak ležela v pátém obraze, nahlím se, povídám. Pan Burgán se usmíval a kýval. Pustíme si sem trošku čerstvého vzduchu, řekla paní Burgánová. A cementový prach se mrholil na koberec. Kdybyste si někdy chtěli uklidnit pocuchaný nervy, řekla paní Burkánová, přijeďte si k nám třeba na celý týden. Ty granáty to tady házejí pořád, povídám. Ne, řekla paní a z almary vytáhla Electrolux. Jen od pondělka do soboty a jen od desíti síti do tří. Ale neděle je tady tak smutná, je tady velebný ticho, až to dělá randál. To ticho. Tak hrajeme na rádio a Jirka od rána na heligonku. A těšíme se, že ještě jednou se vyspíme a už tady budou naši vojáci zas. Hovořila paní Burgánová. Opravdu jste oba leželi nahatý nad frný bronzem, nazvím se, opravdu, povídám. Opravdu,
vtrhla paní Burgánová a kolíbala se těžce k svému muži a podala mu stočenou šňůru se zástrčkou. Tatínku, řekla, jdi vyluxovat ten záhonek aster při zdi, já potom nastříhám pánovi pěknou kytku. Darebáci, dodala něžně a dívala se oknem na stráň, kde na mítince vyrostl bílý obláček jako kev kvetoucího hlohu. Questions? Jak byste vy popsal svůj poměr k Haškovi? How would you describe your relationship to Hašek? This will be an approximate translation, a summary at the end. No, tak Hašek patří do kategorie mých učitelů. Já to malinko rozšířím. Představa mých vlivů z domácích geniálních autorů je pětisípá hvězda. Její hrty tvoří tato jména. To je Jaroslav Hašek, pan doktor Franz Kafka, pan Weiner, pan Klíma a pan Jakub Deml. Ale otázka byla položena na Haška, vrátíme se k Haškovi. Hašek je v jistém smyslu i do dneška. Je to hieroglyf lidské existence. Je to člověk, a teda spisovatel, i který dávno před Curychem začal dada v Praze se svými přáteli. Dokonce předešel i happening, protože to, co oni vyváděli v Praze, po pražských hospodách, všecko vědoucí a jasný a přesný, tak všechno patří do těchto dvou kategorií. Dokonce dá se říct, že i současník všeho toho, čemu se říká v němém filmu gag. Čili kromě toho, že žil životem veliký epos, takže otřásal, dalo by se říct, pražskou společností, tak přitom ještě stačil napsat, pochopitelně umřel v roce 24, jako pan doktor Kafka, čili a oba měli 40 let, za těch 40 let stačil napsat několik set, údajně 500 a víc, povídek a román, který pan Kolář, můj přítel, označuje za nejcudnější román, který kdy byl na světě napsán, a ku podivu je to Švejk. To je postava nesmírně cudná. Je to postava, která je, jak jsem to řekl, je to hieroglyf lidské existence, to jest, který tou kategorií, který my říkáme v Praze, jak to označil Eman Flinta, pražskou ironií dovedl jednak zachraňovat sám sebe jako člověka v té situaci, ve které každý trnul, to je, že musel na vojnu, ovšem on i na vojně, anebo vůbec celý ta expozice toho, než na tu vojnu šel, ta pro něj byla asi tak, jako kdyby dál byl ve své hospodě, aby dál prodával psi, aby dál on válku nebral vůbec na vědomí. A v tom je jeho velikost, že jakoukoliv válku nebral na vědomí. Znovu to podtrhuju. Čili choval se v jakékoliv situaci, jako by doma. A v situacích, v kterých se ocitl, nešel na tu válku, tak každý bychom se jako hroutili, co s ním všechno dělali, jak jej vyšetřovali, jak zdravotně, tak i psychicky. Každý z nás bychom se trochu začali hroutit, kdežto Švejk zůstává netknutý a neodtrhnutelný jako monolit. Takže je to vzor jisté morality, které antičtí lidé říkali tomu ataraxie. Je to jistý vzor vlastně stoického klidu za jakékoliv situace. Je to dokonce problém, který tady u vás na tomhle někde pobřeží, když začali básníci, kteří se jmenovali býtníci, kteří měli jako takovou parolu nebo heslo, i když jsem na dně svých sil, tak hledím vzhůru. Hašek vždycky, Švejk vždycky hleděl vzhůru
a Hašek taky, i kdyby byl v situaci, nebo připravil situaci s, i svým přátelům takovou, že jeho přátelé se z toho zhroutili, protože Hašek, jeho moralita byla tak nadmorální, že dokonce klidně ti, kteří z jeho přátel mu pomohli, tak klidně na ně přived policistu a řekl, že řekli něco ošklivého. Takže prostě byli perlustrováni minimálně. Čili je to, jo, jak jsem to řekl na začátku, je to obludný monstrum lidské existence. Monstrum o to větší, že vlastně sociálně je nezasaditelný. Ani nevíte, do jaké skupiny teda ho zasadit, protože obchod se psem a ještě příležitostný obchod, myslím, že i tenkrát byl v pohrdání, ale zase on se na dně díval se zhůru a dovedl by neskonale i něžný, k jistým lidem dovedl by neskonale něžný. Ovšem je to příběh člověka patřící do naší kategorie. To je člověka, který dovedl pít enormní kvanta piva, který dovedl i zapomenout jako Chaplina, ani Chaplin by to nedovedl, a když tak jedině on, a to je, dostal peníze na kočárek, jo? Paní Jarmila ho poslala a rodiče její, aby šel a koupil kočárek, a on to se svými kamarády ten kočárek propil a už se nevrátil ani ke svému dítěti. Já vím, že to není vzor, ale vzpomněl si na to, že i Kristus opustil svoji matku a Mohamed dokonce se odstřihl prostěradlo, které ho poutalo ke své manželce, aby se nezbudila a nestahla ho znovu na to manželské lože, to by celkem ještě nevadilo, ale do manželských povinností a do plnění povinností otce. Čili i ten Hašek s tím kočárkem se odstřihl od rodiny, aby se mohl nerušeně věnovat tomu, co ohromuje všecky. Jo. Nesmíme zapomenat, my totiž jsme na něj zvyklí. Bertolt Brecht, mám ten dojem, ano, zasadil a zcela správně nejen Haška, nejbliž i, což je ještě pochopitelnější, i pana doktora France Kafku mezi expresionisty, a skutečně teda do expresionismu patří oba dva, obzvláště Jaroslav Hašek, který jedině bychom našli paralelu mezi Jaroslavem Haškem a Georgem Grossem. Georg Gross přesně ten svůj antimilitarismus, ten svůj postoj proti velkému kapitálu a velké buržoazii, teď mluvím jako bolševik, jo, který vyjádřil Georg Gross, a on byl bolševik tenkrát, než odjel do Spojených států amerických, čili pak byl ve Spojených státech amerických, ale přestal zase kreslit tak, jak kreslil, když byl v těch náladách prostě těch let 30. Jo. A ten dokonce i pokusil se ilustrovat Jaroslava Haška, ten Georg Gross, rovna tak jako Bertolt Brecht, myslím, uvedl Haška, kromě Maxe Broda, jo, do evropského povědomí, že to není jakési tlachání, že to není jakési kecání, že to má obrovskou strukturu a má to i obrovskou přípravu. A ta obrovská příprava pozůstává u Haška v tom, že napsal několik set té černé kroniky, takzvané lokálky, do, se mi zdá, Večerníku Českého slova, to je jedno, do kterého časopisu, ale už tam je to, co vždycky je za dvojtečkou. Jo? Prostě a u Banzetu se sešli a já jsem, čili on napsal, Radko Pitlík, myslím, že to publikoval v knize, která se jmenuje Dacani a ještě něco, a uveřejnil celkem těch skoro 300 novinových zpráv psaných Haškem, se mi dá nepodepsaných, ale on dešifroval přesně jeho rukopis, to jest jistou událost, která ze dvou třetin je faktologie, je žurnalistická zpráva, avšak poslední třetinou to veme úplně do rejdu a pražskou ironií to úplně jakoby zničí a udělá z toho takový malý mýtus. Ja? Čili z tohoto, z těchto novinových, této publikační činnosti jako novináře, Hašek se dostatek připravoval na to, aby mohl potom sednout a napsat, jako by opisoval. Jo? Pozor, někdy je, vrátíme se k Heideggerovi, někdy i literatura může být diktátem bytí.
je to téměř tak, jako kdyby mu to diktoval duch dějin. Ovšem Hašek byl na to připraven velice dokonale svou novinářskou, publicistickou, čili adresné poselství množině lidí, a od toho jsou právě novináři. Maličku dělám střih a od Haška se vrátím třeba k Čechovovi, který napřed psal do Dikobrazu, to je do humoristických časopisů. Vrátím se k Landerovi, který psal vynikající povídky jen proto, že byl sportovní novinář. A vrátím se i třeba k Hemingwayovi, který psal do novin taky. Čili ti všichni, o kterých jsem mluvil, zrovna tak jako Hašek, byli schopni právě tím, co se naučili jako publicisté, udělat adresné poselství prostě v množině lidů, čili napsat rukopis, který má společného jmenovatele, napsat takový rukopis, který je schopen vyhledat a priori svý čtenáře. A v tom, jako v té přípravě, já jsem u Haška právě toto všechno obdivoval, tu lehkost, tu samozřejmost, tu plynulost, jo? Tu jeho novinářskou pozornost, tu literární žurnalistiku, jak on, třeba ty hovory plynou vždycky, dalo by se říct, ve šťavách reality, jak on krátkým způsobem dovede vylíčit, jak vypadá hospoda, jak vypadá fronta, jo? Čili je to i v jistém smyslu je to takový realistický, jak jsme řekli, básník, jo? To je, dovede si všímat drobností, no? A v tom mě jako vždycky okouzloval, čili já jsem novinářem nebyl, já jsem nemusel prodávat psy, já jsem nemusel prostě, když mi žena dala na imaginární kočárek, já jsem děti neměl, ho prostě prodat a s kamarády prostě to proveď a už se domů nevrátil. Já jsem ale právě pochopil v tom tu jeho geniálnost, v tom, že věděl, že psaní je jeho osud a že alkohol je náš veliký pomocník, jo? A tak veliký pomocník, že pozor, jo, abyste si to nepletli, jo? On totiž je důležitý, to, co řekl taky básník Březina, jo? Básník Březina jednou mluvil o tom, začal mluvit o mystice, ale velice dobře to stihnul a mluvil potom hodinu o opilství, že opilství vlastně se blížejí mystickému vytržení, jo, a mystickému vidění, jak měl, to neříká on, jako měl Tomáš Trahern a všichni ti mystici, kteří dovedli ozvlaštit skutečnost tak, že se podobá mýtu. Well, I won't even try to the next excerpt is from I Serve the King of England, which chronicles the spectacular rise and no less spectacular fall of a 4.5-foot busboy. Vlastně já jsem v tom hostinci vždycky jistil, že podstata života je vyptávání se na smrt. Jak já se budu chovat, až přijde ten můj čas, že vlastně smrt, ne, to vyptávání se sebe sama, že to je hovor pod zorným úhlem nekonečna a věčnosti, že už řešení té smrti je počátkem myšlení v krásném a o krásném, protože vychutnávat si nesmyslnost té své cesty, která stejně končí předčasným odchodem, ten požitek a zážitek svého zmaru, to naplňuje člověka hořkostí a tedy krásou. A tak už jsem v tom hostinci byl všem prosmík. Tady jsem se vyptával každého hosta, kde bych tak chtěl být i pochován. A všichni se nejdříve lekali, ale pak se tomu smáli až slzeli a ptali se naspátek mne, kde bych chtěl být pochován já, když budu mít to štěstí a najdu mě včas, protože předposledního cestáhle našli až na jazle a byl celý sežrán od rejsku a mi šel lišek,
že pochoval jen svazeček kostí, tak jako se prodává špargl nebo hovězí paráda do polívky z kostí. A já jsem s chutí vykládal o svém hrobě, když umřu tady, a když ze mě pochovají třeba jen jednu neohryzanou kost, lebku, že chci být pochován ale na tom hřbitově na vršíčku, že chci být pochován tak, jako na hřbetu toho hřbitova, že si představuju, aby moje rakev na té dělící čáře se začas rozlomila, aby to, co ze mne zbylo, aby deštěm stékalo na dvě světové strany, aby voda část ze mne plavila do potůčku do Čech a druhá část tam na druhou stranu přes ostnaté dráty hranic potůčky do Dunaje, že tedy si přeju být světoobčanem i po smrti, abych se Vltavou dostal Labem do Severního moře a druhou části Dunaje a Dunajem do Černého moře a oběma moři se dostal do Atlantického oceánu. A hosté v hostinci tichli, dívali se na mne, já se vždycky zvedl. To byly otázky, na které se těšila celá vesnice, když jsem přijel. Takže vždycky mi kladli nakonec tuhle otázku, kterou jsem zodpovídal skoro pokaždé tak, jen se mne ptali, a co kdybych umřel v Praze? A v Brně? A co kdybyste umřel v Pelhřimově? A co kdyby vás sežrali vlci? A já jsem vždycky vymyslel všechno přesně tak, jak to bylo, tak, jak to učil profesor literatury, že člověk je nezničitelný jak duševně, tak fyzicky, jenom se proměňuje, metamorfizuje, jenom s Marcelou rozebili báseň, jmenoval se ten básník Sandberg, o tom, z čeho je člověk. Že má v sobě fosforu, že by z něj bylo 10 krabiček sirek, že má v sobě železa, že by si z toho ukoval hřeb, na kterém by se mohl člověk oběsit, že má v sobě vody, že by z té vody se mohlo uvařit 10 litrů držťkové polívky. Questions. No? Když Hašek zjistil, že psaní je jeho osudem, tak jak byste to také zjistil? No, tak jsem rozuměl tomu, ona tam kuňká, ale to nevadí. Já jí odpovím velice prostě. Já do 20 let jsem vlastně vůbec se nezajímal o literaturu jako takovou. Já jsem četl Kuchařku a 8 dílů z Českých mlýnů a to mi stačilo, protože moje literatura a moje umění bylo umět žít s klukama a umět milovat řeku a umět milovat ranní slunce a umět jít do pivaru, kdy se kšírují koně a prostě umět všechno to, nebo snažit se porozumět tomu, co dělají lidé v pivovaře. Já jsem totiž žil v pivovaře a čili měl jsem to štěstí, že vlastně moje univerzita dosti dlouho byl ten můj pivovar, který byl za městem, byl u řeky, kde jsme měli nádhernou štěpnici, čili já jsem byl takový dítě jako vizuální. Já jsem všechno musel vidět a i to učení mi připadlo. Já už na obecné škole jsem jíval vždycky štyrky, jo, hlavně z češtiny. Jo. Střední škola mě natolik nezajímala, že jsem nejen propadl v primě, ale i v kvartě. Čili totálně, takže zlí jazykové o mě říkali, že jsem dobytek, že jsem si o 2 roky prodloužil mládí. Jo. Já jsem o 2 roky žil díl na té střední škole a nemohl jsem se nasytit toho všeho, co jsem viděl, jako už jako jinok, prostě z dostatek bruslení, z dostatek koupání, z dostatek procházek, čili já jsem napřed jako velice intenzivně žil, dalo by se říct, jako taková jiskra. Teprve, když jsem začal chodit na vysokou školu, no, tak jsem si pochopitelně zapsal, a nevím proč, ale byl to už můj osud, proč jsem si zrovna zapsal přednášky Fischera, o Schopenhauerovi, no, tak jsem si byl i nucen koupit jeho knihu,
byl jsem nucen se učit i německy, protože jsem si koupil Die Wille als Welt und Vorstellung a musel jsem pomocí slovníků se zdokonalovat natolik, abych, čili zase na vysoké škole jsem zase totálně potom propadl informacím. Zajímalo mě, jak ta práva, které mi přednášeli slavní profesory na Karlově univerzitě, ale i ta filozofie a pochopitelně měl jsem přítele, který mi daroval první knihu Pohřbený přístav, to je básnická sbírka, kterou napsal Giuseppe Ungaretti. Začal jsem číst Vítězslava Nezvala a celou tu skupinu, která byla kolem pana Taigeho, čili Svět, který voní. No a tam člověk, tam se to rozrůstá potom, jo? I ty moje zájmy. Jakmile začnete číst literaturu, tak musíte nutně konzumovat i výtvarné umění. A z toho výtvarného umění mě uchvátilo to, co je podstatou, co jsem viděl jako dítě a jako jinou, to je podstatou malířství. Obdiv k přírodě, čili i počátek filozofování, jak říká Platon, a podle mě i čehokoliv, i literatury je obdiv. Že se obdivujete přírodě, že se vztahu mezi lidmi, jo, že se obdivujete a podivujete toho, tomu všemu, co je ve vás a co je i mimo. Takže se to rozrostlo tak, že jsem téměř trvale od těch 20 let žil v komunikaci nejen s literaturou, ale i s výtvarným uměním. No a dokonce pak někdy v roce 36, čili mi bylo 22 let, najednou mi to došlo a napsal jsem první takovou báseň, ke které mě inspiroval Giuseppe Ungaretti, nebo Podivodný kouzelník, anebo všechno to obojí dohromady. Jo. A ta moje báseň byla, zvláště já si pamatuju do teďka, jo. A ta je po hrázi a po opuce, jak božský mílek se prochází s rolničkou v ruce kulový filek. Ta rolnička je už ten smích, kulový filek je ten, rád jsme hráli volejbal, a vy víte, když nesmečujete, tak se podobáte kulovýmu filku, který má, je to muž, který má tady tu rolničku, čili smečuje ten míč, čili zase je to vizuální poezie, sestavená velice s velikými zkratkami, velikou zkratkou, tak jak mě to učil slova ten Giuseppe Ungaretti. No. No a tak jsem začal psát, no a psal jsem pochopitelně prvních těch 15 let, vždycky zákonem odrazu toho, co mě dojímalo, a vždycky to byl ten viditelný svět, a dokonce i ten svět, ten můj vnitřník, ve kterém se zrcadilo všechno to, co jsem tenkrát žil a co jsem miloval a co jsem nená a tak dále. Jo. A vždycky potom každý rok jsem byl vlastně, až jsem se domníval, že to, co říkám já, je krajně subjektivní, čili že to nemá objektivní hodnotu, čili že je to jenom moje, čili psal jsem ty svoje samizdaty, to je originál a tři kopie, no a sestavil jsem z toho vždycky jako knížečku a dal jsem to svým přátelům. No. Čili já jsem se učil vlastně psát na poezii a psal jsem to tak dlouho, až potom do těch let téměř 50. Čili jsem si měl celý takový jako štosy, kdy jsem najednou mi došlo, že musím se odstřihnout, že tak, jak žiju, že musím změnit, aby se změnila transcendentální moje místa, musím změnit i svůj život. To jsem jako věděl a dověděl jsem se to nejen na Jack Londonovi, nejen na Ringle, nejen na těch prokletej, že musím sám sebe změnit, čili změnit i svoji pozici. A tak jsem se odstřih od pivovaru a od krásných letí a od pěti pokojů a začal se jezdit na Kladno a najmul jsem si v Libni takový pokojí, kam nešlo slunce, který jsem si sám vymaloval, byly tam pouze kamna a kde jsem začal svůj stůl, bílej ubrus, na to jsem si dal kytičku a otevřel jsem si knihu, kterou jsem zrovna četl, měl jsem stahovací lampu, kterou vy všichni pamatujete, ty rakouské stahovačky, že jo? Stahnutou lampu a prostě byl jsem šťastný, protože jsem byl sám, tak jako teďka říkají děti,
i zámožných Američanů, jak jim nadejde věk, tak jdou na klič a odstěhují se, odstřihnou se od rodičů a žijí 5-10 minut prostě v té kliči od svého bydliště, kde měli všecko, kde měli i kličky na auto, které si naštěstí vzali s sebou, jo? A žijí svůj vlastní život. A tak to má být. Tam je počátek takového toho, ty změny, bych řekl, těch, já to říkám učeně, těch transcendentálních míst, jo, aby mohla dojet, tak musíte. No, jezdil jsem na Kladno, jo, no, teď jsem tam viděl zase další, jako ten pivovar, tak takový hutě, ta poldina hutě zase tak byla krásná a ohromovala mě, já jsem dovedl být i nadšený, já jsem byl zase porád ten dědictvo Platonova, že na počátku myšlení filozofa je obdiv, čili obdivoval jsem tam, kam jsem jezdil, jezdil jsem autobusem, vstával jsem v 3:30, jo, pustil jsem si rádio, s Milánami zacvrlikali ptáčci, jo, vlastně s Moskvy mi hráli poslední bitva vzplála, jo, a už jsem letěl na autobus a frčeli jsme do Kladna a tam jsme byli u Martinských pecí a u všech frikových pecí, že já jsem dodával ten materiál, který je potřebovaný ušlechtilý oceli, ten mangán, wolfram, molybe a tak dále. Jo. No a byl jsem zase neskonale šťasten, protože jsem byl u vytržení. Čili byl to šok. Jo. Bylo to tady, když jste tak jsme vzdělaní a jsme na univerzitě, tak musíme mluvit taky univerzitně. Bylo to něco, čemu říká Aristoteles to aletheia, odkrývání. Já jsem zazdál, odkrýval prostě půvaby skutečnosti, jak se pracuje, kdo pracuje na tím. No a pochopitelně, jezdili tam i ti svržení anděle po roce 1948, kdy bolševici zvítězili na plný čáze a vosolili to těm, kteří to prohráli, tím, že je nasadili. Prostě bylo to akce 99 tisíc, takže jsme jezdili, někteří jezdili do dolů, někteří tam dokonce byli, jo, přestíraným způsobem zatčeni a sehrána s nima taková fraška, že byli odsouzeni do Jáchymu a ty to měli krutější. My jsme jezdili dobrovolně, jo. No a tam jsme prostě, to bylo celkem 22 autobusů, které jezdilo na to Kladno a zase se vracelo zpátky a já se vracel vždycky do Prahy, už vykoupaný, vonavý a už jsme šli na pivo a zase jsme žili dál tu poezii a četli jsme Ocel a dým Karla Sandburga a četli jsme Wittmana a četli jsme všecko, co nám napomáhalo k tomu žití a dočítal jsem první půlku Joyceho a četli jsme Pustou zem, čili byl jsem člověk, který byl, dovedl pojít to, neklnout svýmu osudu, ale dovedl to, a měl jsem štěstí, ja? Neklnout svýmu osudu, nebo vzít to na sebe jako dar. To Kladno, ty 4 roky na tom Kladně mi byly jakoby darovány. No a tam jsem taky napsal první svůj reportáž, jo, dalo by se říct tu jarmilku, příběh té nosičky, té sprosté holky, a která se pohybuje v tom milie, které tvoří zdánlivě surový, ale prostě vzhledem k pravdě a k vyjádření, čili že jsem říkal poprvně ne básnickou, ale tu pravdu, která je žurnalistice, které bychom řekli dneska, literární žurnalistika. Umět i převyprávět prostě to, co je i za dvojtečkou, jak lidé hovoří. Čili tu reportáž jsem prvně napsal a hned, hned, dal jsem ji svýmu příteli a v jeho štádle, až on byl zástupce koncertního mistra v Národním divadle, tam to našel pan Kolář, jo, dal to číst Jiřímu Vajlovi a oba dva, když to přičetli, tak si mě pozvali. To se bylo v tom štádle, jo, v té skřínce. Oba dva si mě a řekli, že pan Weil, Jiří Weil, řekl, že to je začátek nového způsobu, tak jako ne myšlení, ale pohledu na svět v této společnosti, ve které žijeme, která byla plná hrubé reality, drsné reality, ale která současně byla protkána takovou tou falešnou ideologií, že prostě vši ho budět, jo, a prostě, jo, a tak dále. Ti, kteří po tom roce 48 v Praze žili, tak to znají, jo,
co to bylo, a pan Kundera o tom taky píše ve svých dvou knížkách, co to bylo, jo? Prostě ten nový způsob výkladu světa, ten nový způsob výkladu gramatiky, ten nový způsob semantiky, jo, všecko nový a všecko úplně jinak, než jsem byl a byl jsem zvyklý já, protože já považuji tu dobu, kterou jsem žil od toho roku 1948, já jsem k tomu použil takový jako obrazu, že to je vlastně zlomené prkno, ta jistá kontinuita, jo, těch transcendentálních nebes, která byla křesťanská a která postupovala z románské a až doby, až teda do té doby, kdy jsem já žil, tak najednou to bylo zlomeno, jo, prostě ten příchodem, ten vpád toho, té nové a jiné ideologie a to zlomené prkno má ty třísky a já jsem se cítil, že já jsem až do dneška, že jsem v těch třískách, že ty třísky mě neustále jak si probodávají, totiž tak, jak jsem žil, jo, tak už ta doba je kvalitativně jiná a tak, jak ta doba žije, tak já žít nemohu, i když z toho lidaco chápu, jo. Čili odpovídám složitě, téměř takovou literární esej na tu otázku, jo. Maje Hašek svůj osud, jo, a který zase taky zlom starého Rakouska, čili, ale to bylo ještě jako v rámci a v duchu doby, jo. Zlomilo se sice to Rakousko, ale jiná společnost pokračovala zase v tý křesťanským způsobu myšlení, až pan profesor Masaryk byl evangelik, že jo, myšlením a pozitivista, že prostě tam nedošlo k takový kvalitativní proměně a Hašek ji zaznamenal, ten pád jedné epochy, tak jako já se snažím zaznamenat zase pád mé epochy v roce 48 a potom po ní, jo. Takže můj osud začal právě tady tím, co jsem právě naznačil, jo. Prostě tou knihou, která se jmenuje Jarmilka, druhou verzi, ač to bylo to samé, jsem si vymyslel jinačí, takový lehce ironický, Majitelka chuti. Jo. Kdo jsou starší, tak vědí, že to napsal George One, jo, Majitelka chuti, jak si o majitelce chuti, když to Jarmilka byla obyčejná nosička a já ji přesto nazval, že je Majitelka chuti, čili majitelka těch lidí, kteří rádi pijí, rádi mají sprostá slova a mají rádi čistý srdce a ta Jarmilka to čistý srdce měla. Our last two excerpts come from a novella called Too Loud a Solitude, written in the late 70s. The narrator works in a paper pulping establishment and as we soon learn, his job is to destroy the works the censors want destroyed. As you will see, however, he is more reader than pulper. Jedno odpoledne mi přivezli v Hleznici z Maxny nákladní auto plné krvavých papírů a zakrvácených kartonů, plné lodny papírů, které jsem nesnášel, protože ten papír sladce voněl a já jsem byl celý zakrvácený jak vlznická zástěra. Ale na obranu jsem do prvního balíku starého papíru vložil rozevřeného Erasma Rotterdamského chválu bláznosti. Do druhého balíku jsem pětně uložil Friedricha Schillera Dona Carlose a do třetího balíku, aby i slovo bylo učiněno krvavým masem, jsem rozevřel Friedricha Nietzscheho Ecce Homo. A pracoval jsem neustále v roji a mračinu masařek, ty děsné mouchy, které sebou přivezli Hleznici z jatek a oblaka masařek výchla šíleným bzukotem a vrážela mi do tváře jak krupobytí. Ale když jsem pil čtvrtý čbán piva, zjevil se mi vedle mého presu líbezný mladík, a já jsem hned poznal, že to není nikdo jiný než sám Ježíš. A vedle něj pak stál stařec s pomačkaným obličejem. A já jsem hned shledal, že to nemůže být nikdo jiný než sám Lao Tsi. A tak tam oba stáli, abych mohl porovnat starého pána a mladého muže.
A tak tam oba stáli a tisíce masazek a kobaltových much, tisíci křivkami poletovali jako šílené sem a tam, a kovový zvuk jejich křídel a těl vyšívali do vzduchu sklepení veliký živý obraz, sestavený z neustále se pohybujících křivek, cákanců, zrovna tak, jak litím barev, sestavovala svoje gigantická plátna a obrazy Jackson Pollock. A já jsem se nedivil těm dvěma postavám, protože moji dědkové a pradědci z pití kozalky mývali také vidění. Zjevovali se jim bytosti z pohádek. Dědeček potkával na vandru rusalky a vodníky. Pradět zase věřil na bytosti, které se mu zjevovaly na humnech litovelského pivovaru, viděl fojrmany a skřítky a víly. A já, protože jsem byl vzdělený proti své vůli, tak když jsem usínal pod nebesí své 20-metrákové postele, tak na fošnách se mi zjevoval Schelling a Hegel, kteří se narodili jednoho a toho samého roku. Jednou mi přijel k mé posteli na koni sám Erasmus Rotterdamský a ptal se mne na cestu k moři. Tak jsem se nedivil, když dneska mi přišli do sklepa dva muži, které jsem měl rád. A jak tak stáli vedle sebe, poprvé jsem si uvědomil, že je hrozně důležité k poznání jejich myšlení, jak je který stár. A zatímco mouchy zvedali své šílené tance a bzukot a já jsem měl od vlhké krve promáčenou pracovní blůzu, tiskl jsem střídavě zelený a červený knoflík a viděl jsem, jak Ježíš jde neustále do kopce, zatímco Lao Tse už stojí na vrcholku. Viděl jsem rozhorleného mladého muže, který chce změnit svět, zatímco starý pán se rezignovaně rozhlížel a návratem k počátku si počíval svoji věčnost. Viděl jsem, jak Ježíš zaklíná modlitbou skutečnost, která směřuje k zázraku, zatímco Lao Tse velkou cestou sleduje zákony přírodní a jedině tak dospívá k učené nevědomosti. A nakládal jsem plnými krvavými náručemi červený mokrý papír, obličej jsem měl plný krve a skvrn, a když jsem tisknul zelený knoflík, stěna mého papíru presovala i s tím strašlivým papírem i ty mouchy, které se nedovedly odtrhnout od zbytku masa, masavky, které jak zešílely to vůni masa, vlíjeli a pojímali se pak s ještě větší vášnivostí, v trávých piruetách vytvářeli kolem koryta plného papíru hustá křoviska pomatenosti, tak jako v atomu vyšly neutrony a protony. Pil jsem ze čpánu pivo a nespouštěl jsem oči z mladého Ježíška, která je pran rozhorlenosti pořád uprostřed skupiny mladých mužů a krásných slečen, zatímco Lao Tse docela osamocený si hledá důstojný hrob. A když lis zpresoval až do poslední fáze krvavý papír tak, až se z něj ronili a stříkali krupě krve slisované i s masavkami, viděl jsem dál Ježíše pozáplného líbezné extáze, zatímco se Lao Tse v hluboké melancholii opíral o hranu mého koryta s pohrdáním a nezájmem. Viděl jsem pak Ježíše, jak plný víry dává příkazy a hora se přenáší o kousek dál, zatímco Lao Tse přikryval můj sklep sítí upletenou z nepolapitelného intelektu. Viděl jsem Ježíše jako optimistickou spirálu a Lao Tse ho jako bezvýchodnou kružnici. Ježíše plného konfliktních a dramatických situací, zatímco Lao Tse v tichém zadumání uvažoval o neřešitelnosti morální situace protikladů.